9 minutos. Sí, está bien. Estamos partiendo. Ya ves haciendo esto. Video. ¿Quieres el video? Ya, esconde. Bien. Este día estamos celebrando mi cumpleaños en Praga. Video. Todos los chicos te miran así como, Sí. ¿qué haces tan pronto? No, Pero, ¿sabes qué? Ahora puedes tomar buenos vinos porque luego vamos al campo y a solo campo y nada. Ahora tienes los... Porque cuando regresamos cuando hace oscuro, entonces ahora puedes grabar mejor. Todos partimos al mismo tiempo. Ve nomás, es bueno, ¿verdad? Es que me ven diferente, pues todos me miran. Hola chicos de Black and White, hoy estoy festejando mi cumpleaños aquí en República Checa. Como pueden ver, tenemos un excelente paisaje y excelentes chicos aquí. Chao. Hoy tenemos al campeón pro Jirka. Ahoj, no to je pak. Ježiš, tady už je Morava. No tak není to terasa.
z Moravy to zase budeme požrali. Tak miláčkové, jsem moc rád, že jste hráli hezký počasí. Tak dělat zprávu. Tak jinak vám přeju, aby nám to všechno hezky vyšlo na parníku Tyrš, protože dnes odjíždíme na prázdniny s kabaretem Srdce a kámen. Vy z vás, kteří jste nás v letošním roce hledali na staré adrese, tak jistě víte, že hovno, že už tam nejsme, že jsme se přestěhovali jsme na Koruní 30, vám, kterým to ještě nedošlo. No, pane, jak ti to pění, viď? Když nachčí do jehličí. Dobrou chuť. Dobrou chuť. A to tak je, ale holky, vy to nezkoušejte, budete tomu lodit. A teď odjíždíme na prázdniny s kabaretem Srdce a kámen. Já vám všem přeju krásnou jízdu, krásnou pohodu, bavte se hezky, mějte k sobě úctu, hezky si odpuste všechno to, co jste se naštvali, protože de Puente Carlos IV. Tenemos el castillo. Zdravíme Helgertovu Cielnu! Přesto srdí, když se moda změní na letní. Jsem dívka s přísnou morálkou. Vždyť naše ves, zítra i dnes, má svoji hezkou českou listonožku s mnou oběti. Když dědu poškádí o něco víc, babička žádný. Jedeš nocí za dětem, jedeš nocí tmou. Zuzana, Zuzana, ta musí být tvou. A Zuzana, tady si vzpomíná. A Zuzana, Zuzano, tady ho ráda má. A Zuzana, tady si vzpomíná. A Zuzana, Zuzano, tady ho ráda má. Podívej se mi do očí, naposled buď chlap, chtěl si mi
to ulehčit. Tornero, víckrát se nevrátíš, nezkoušíš mi to psát. Já někdy sama nevím, čemu vlastně věřím. Krásné, možné. Až další holku opustíš, doufám, že konečně už najdeš. Přesto mi krásně zní to slůvko falešné. Často sice klukům hlavy motám, ale city nejsou bod. V těch botách